admirál Canaris. Velitel německé vojenské zpravodajské služby. Hitler Canarisovi velmi důvěřoval. Ale i člen protinacistického odboje. Patřil mezi několik málo vrchních velitelů, kteří trvali na tom, že se s válečnými zajatci musí zacházet humánním způsobem. Jaká byla ve skutečnosti jeho role ve vývoji druhé světové války? Zjišťovali, kteří lidé by mohli pracovat u vojenské rozvědky. Selhání Wilhelma Canarise v úterý ve 20 hodin na CS History.